vás srdečně zdravím, tady je Rajneesh a vítám vás u věžby z plamene svíce. Připravil jsem si tady několik svící a už jsem si přizval i Merlina jako pomocníka k těmto záležitostem. A mám tady i připravené karty. Uvidím, jestli je použiju. V každém případě, stejně jako u ostatních věžteb, v tuto chvíli otevřete svoji mysl, nadechněte se do svého srdce, abyste tam měli klid a pohodu. Možná byste mohli tu mysl vyprázdnit i od otázek, které máte, protože ten velký duch nám může chtít sdělit něco, co bychom za normálních okolností neslyšeli, pokud bychom tam měli to hrampádí svých otázek. Tak uvidíme. Já se tady ladím, s kterou svíčkou začnu, asi s touhle. Mám rád svoje věci. Uznávám jejich hodnotu. Není nic, co bych mohl pokazit. Nacti utrhání. Léčí. Moje zběsilá. Pnutí. Hluboko ve vodě. V hlubokých vodách mých emocí se skví dar mé objektivity. Být realistický ohledně svých plánů, cílů, nacti utrhání odráží neuváženost, touhu někde být tam, kde být nemám. Kde mi nepřísluší být, s kým mi nepřísluší spolupracovat. Záhadno. Respektuji velkou mysl velkého ducha. Snižuji zmenšuji vyčkávám.
Cítím, že s více potřebou zaujmout jiné pozice. Mnohoznačnost. Nechrání duši. Ano, brž ego. Slova. Nevěřčená. Měla zůstat. Uzamknutá. Horečnaté mysli. Pokoutně spravuje někdo své věci. Doufá je racionálního výsledku. Neoplodněnost myšlenkou či pohledem druhých lidí. Vystavení toho, co dělám, změní objekt i dynamiku mého přemýšlení. Tekutost mysli. Rozpuštění. Objevení. Jiné kvality. Nahodilost. Úplná nahodilost. Ne záměr. Ne touha. Nahodilost. Zdá se, že něco někomu vyčítáš, ale věci se dějí nahodile. Svůj svět vnímáš příliš egocentricky. Zdá se, že ze svící je to v tuhle tu chvíli vše.
Vytáhnu ještě jednu kartu. Anděl spirituálního růstu. Čím více se otevírám, tím lépe chápu tajemství a poselství vesmíru. A já se budu těšit na viděnou příště. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandragiri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šusta, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorňová, Zdenka a jednorázový patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duvková, Vladislava, Ederová, Vendula, Filařová, Martina, Frídecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Eva Klenková, Adriana Kulínová, Marie Křivánek, Jiří Kucková, Eva Mozešová, Libušán, Gová, Simona, Ondráčková, Jana Pisetová, Petra Razimová, Lucie Rozaňová, Ilona Šaferová, Ivana Slavíková, Zdenka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. On mě neodepíše ani na Skypeu, neodepíše mě ani na Facebooku. Když napíšu e-mail, co potřebuju, tak ticho 5 dní a pak napíše řádek, že se můžu objednat. Není nic jednoduššího, než využít mé služby na webových stránkách. Lze si objednat Skype poradnu. Čekací doba na další Skype poradnu je maximálně 14 dní. A pokud potřebuješ urgentní pomoc, tak potom jsou tu pro tebe videovýklady na mém YouTube kanále. Jinak to nejde. Ale těším se na to, až si ke mně najdeš cestu a až budeš chtít probrat své problémy se mnou.